mám ráda hrozně vodu, kdybych mohla, tak ta budu naložená pořád. Máma Báry to má trochu složitý, protože jako každý rodič bych chtěla, aby byla úplně samostatná, ale tak hledáme cesty, jak se to naučit. Teď jsem tady na bazéně, kam jsem Báru mnoho let vozila a teď už jsem tady jenom jako návštěva, protože Bára sem jezdí úplně sama. Jede tam 154 Gercenova, ale čas nečtu. Já jsem nejdřív jezdila s mámou, potom jsem začala jezdit sama s lotýskem a teď už jezdím bez lotýsku. 154, to je on. Jak dlouho jsem se to učila? Přes rok, možná i díl. V tom batohu mám věci na plavání. Těším se na plavání moc. Všechno, co se Bára naučila, je hodně důležitý jak pro ní, protože je samostatnější. A pro mě to má samozřejmě velký význam, protože mi to ulevilo. Brzo jsem se naučila sama o sobě a pod vodou jsem se naučila vlastně s pomocí těch asistentů. No. Mám spousta medailí a diplomů, jak z Čech, tak z ciziny. A musím říct, že když jsem dostala úplně první medaile, tak jsem byla sám nejšťastnější člověk pod sluncem. Aby se Bára a její kamarádi mohli naučit samostatně fungovat v tom světě tady, tak potřebují, aby je to někdo naučil. A pak je potřeba, aby ti, kdo je to učí, dostali finanční podporu zvenku. Já mám prostě hodně kamarádů, kteří jsou hodně závislí pořád na těch rodičích. A myslím si, že každý člověk by se měl naučit aspoň po nějaké době jakoby nějak se osamostatnit. Jsem na sebe hrdá, hlavně i jako pro rodinu je to taková úleva, že mě nemusí všude doprovázet.